Dokud ho nezasáhla policejní kulka, byl Arian obyčejným uprchlíkem. Teď však zjišťuje, že má schopnosti superhrdiny. Jak těžké je být vyvoleným? Příběh o dobru, zlu a ztrátě iluzí Měsíc Jupitera se odehrává v podmanivých kulisách Budapešti. Napínavé honičky a přestřelky mu však vynáší srovnání s prestižními hollywoodskými velkofilmy. Thriller Měsíc Jupitera právě přichází do kin.